Onur, no tak staň. No, hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, Onur. Hodně štěstí, zdraví. No pojď foukat, pojď. No běž foukat. Foukej, no pojď. Pojď, Elisa bude foukat honem. No. Hurá, bravo. Tak teď si vem nůž a no. Já dej nějakou tu. No ani nezabije. Tady to chceš? No tak jenom zkoušet, tak. O pozor. Se bojí. No. No chytí nůž, Onur, no taky chyt, no. A uřízni, no, namažte ho a je to. Dobrý, bravo. Hurá. Já, papi. Dej mi pusy. No. No, máme na krepu. Ty taky? Nevím. Počkejte, ona má taky narozeniny. No láda. To taky narozeniny. Taky má. Jak si smavili v jeho Počkej, vlasy. Vidíte, má černě ten blond. No a sač